Trojúhelníky, cvičení 1, přečteme si zadání. z městé a vypočítejte obvody narýsovaných trojúhelníků. Zde vidím první z narýsovaných trojúhelníků. Jak se jmenuje? No, pojmenuji ho trojúhelník podle vrcholu. Vrchol K, vrchol L, vrchol M. Trojúhelník se nazývá trojuhelní KLM, ale to jsem neměl za úkol. Já mám něco změřit, abych vypočítal obvody. Obvod. Dokola. Aha, to zjistím tak, když sečtu délku jedno, těch všech stran. Aha, aha. No ale to bych si je taky mohl nejdřív pojmenovat. Takže proti vrcholu leží strana M, proti vrcholu M leží strana M, proti vrcholu k leží strana K, proti vrcholu L leží strana L. Tak pojmenované je máme, nyní si je změříme. Pravítko, zopakuji si, jak se měří. K jednomu krajnímu bodu musím přiložit nulu a u druhého odečtu. Takže tady odečítám 3, 3 cm sem si to zapíšu, abych to nezapomněl. Délka strany M rovná se 3 cm. Nyní strana L. Tak, ta je také dlouhá 3 cm. L rovná se 3 cm. No a nyní ještě mě zbývá změřit délku strany K. A to jsou 2 cm. K rovná se dva centimetry. No a jdeme na ten obvod. Změřeno máme. Obvod to je součet všech stran. Trojúhelníku jsou tři. Takže tři strany. Obvod značíme O. Čili musím sečíst všechny strany. To znamená stranu K plus stranu. L plus stranu M. Tak místo písmen dosadíme délky. Obvod tohoto trojuhelníka. Strana K 2 cm, plus mh, strana L 3 cm, plus strana M také 3 cm. Spočítám, 2 cm plus 3 cm 5 cm plus 3 cm 8 cm. Zapíši sem do toho rámečku, tak já mohu v tuto chvíli tvrdit, že délka obvodu trojuhelníku KLM rovná se 8 cm. Je to tak, řešení. A pozor, tady je docela něco zajímavého. Já zde mám centimetry, tady ve výpočtu centimetry nejsou. Takže pozor, když je nenapíšete nikde, nepište, myslím ty centimetry, je ani do výsledků, anebo když je budete zapisovat ty jednotky, tak je zapisujte všude. Ale pozor, v tom konečném výsledku ty jednotky vždycky musí být. Jo? Budete si to pamatovat? No a já si myslím, že tenhle ten trojuhelník jsme udělali hodně podrobně, takže ty další, tenhle a tenhle, zvládnete sami.